Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším videem z Terraria. Po delší době se opět podíváme, co pak to tu máme. Už jsem to docela dlouho nehrál, takže jsem všechno zapomněl. A hlavně jsem si po minulé epizodě zde postavil... bobulky modrý. Postavil... tady takové vylepšení, mám tady věž, která je sice hezká, ale v podstatě nic nedělá, jenom takový, je to jenom na okrasu. A postavil jsem si tady příkop. A ještě není úplně naplněn vodou, protože jsem ho naplňoval se 4 kbelíkama a to je docela otrava. Takže nosit 4 kbelíky vody odsud až sem bylo opravdu zábavné a nevím, jestli se mi ho podaří někdy naplnit vodou. Plán byl takový, že do něj budou upadat všechny potvory, které na mě z téhle strany budou útočit, ale zatím tam jenom králíček, tak uvidíme, jak to bude fungovat. Ještě jsem si říkal, že to doplním o nějakou tu past, pokud se naučím, jak fungují, a mohlo by to být zajímavé, ale zatím jsem se k tomu nedostal. No, tady máme jednu místnost, ta je připravená k čemu? Trochu jsem si tady upravil truhly, mám jich tady hodně a spousta prázdných. Jo, že bych si tam dal koupelnu, koupelnu ne, koupelnu dáme jinam. Odpadkový koš ten dáme pak ven. Mám nějaký stůl, nemám, nevadí, nebudu vás trápit tady zařizováním mého skromného obydlí. A budeme něco prozkoumávat. Kam? Tady je to všechno tak nějak uzavřené. Žádný větší komplex, no můžeme jít sem a prokopat se. A i doleva, tam by třeba mohlo něco být, dá se tam jít tudy? Dá, otázka je, co bude lepší. Jo, budeme tudy. No. To jsem nechtěl. Takže... Terraria je fajn, to mě ještě baví, takže s nějakými dalšími epizodami můžete rozhodně počítat. Problém je, že není příliš o čem mluvit a během hraní Terrárie je to spíš hra vhodnější do většího počtu lidí, nebo aspoň když hrají 2 lidi, to se pak dá lépe mluvit a aspoň o něčem povídat. Takhle, když jsem sám, tak toho příliš nemám, co bych vám povídal, ale tak můžeme to spojit s takovým řekněme vlogem. I když to není teda úplně video mě, no formátu ani tak nezáleží. Důležité je, co bude obsahem. Obsahem bude asi to, že já vám budu povídat něco, co plánuji do budoucna a co se chystá třeba na i kanále mým a na co se můžete těšit, pokud neumřu. Takže mám taky pocit, začal jsem s videí nazvanými superherní nabídka, což ta myšlenka zatím za těmito videí byla ta, že nejsem úplně sám, kdo nemá, řekněme,
hromadu peněz, aby si mohl nakupovat úplně ty nejnovější hry. Hned jak vyjdou. Prostě, řekněme tak, každý týden dát litr nebo 11-12 za novou hru není prostě možné, nebo není v silách všech. Takže z čas od času musíme něco nakoupit ve slevách nebo v takzvaných bundlech, takže co pak tu tady máme? Takže ta myšlenka byla to vám přinášet videa o těchto zajímavých akcích, protože jich je na internetu opravdu hodně a ne všichni mají možnost, a to jsem nechtěl, ne všichni mají možnost tato videa, protože to nefunguje, tato videa sledovat všechna, nebo tato videa, tyto akce. A proto je dobré to mít přehledně a na jednom místě. Nebo alespoň takové ty nejzajímavější nabídky. Protože těch nabídek je opravdu hodně a většina z nich stojí za prd. Nebo nejsou tam zrovna ty nejzajímavější hry, které si dokážete představit. Takže bych se spíš soustředil na nějaké takové ty zajímavější nabídky, balíčky, kde se objeví něco opravdu dobrýho, jako jsme si teďka naposledy představili ten Warner Brothers Humble Bundle. Ten je naprosto skvělý, to je nabídka, která se rozhodně vyplatí. A jasně, nesnáším ten led, ten mi vždycky kazí moje plány. Pojď, netopejre. A když už jsme u toho Humble Bundle, tak Humble Bundle otevřeli obchod před pár dny. Nevím, bylo to předevčírem, ale nevím, kdy tohle video bude ven, takže je v podstatě jedno, jestli to bylo předevčírem nebo předpředevčírem. Každopádně otevřeli svůj nový obchod, který je opravdu zajímavý. Teďka v první den, co tento obchod fungoval, tak se tam objevilo, kolik to bylo, tak 9 her, 10 her, navíc, nevím přesně. A byly to slevy až 75%. A na některé hry, které opravdu stojí za to, třeba Prison Architect, který jsem dlouho už sledoval, na který jsem se dlouho díval, poohlížel jsem se po něm a říkal jsem si, že bych se mohl podívat na tuhle hru trochu blíže, mohl bych si ji koupit, ale prostě co je dole? Zajímavé, tam se prokopeme. 20, kolik stojí na Steamu teďka? 23 euro? 24 euro? Tak nějak. Tak za alfa verzi, tedy za verzi, která ještě rozhodně není hotová, ani zdaleka, v alfa verzi už je to ale, hodně dlouho. Diamanty, drahokamy. Tak jsem si říkal, že to je příliš a že se mi to do toho ani nechce. Ale ježišmarjo, ne. Ale v momentě, kdy se objevila právě na Humble Bundle Store za
$15. Tak jsem si říkal, že to je nabídka hodná mojí pozornosti a šel jsem do ní, protože za $15 to se rozhodně vyplatí. A já teďka přemýšlím, kudy se vydat, protože tohle mapa je úplně na prd, tady nic není. No, půjdeme sem doprava. No a to je ještě další věc, která je skvělá v rámci Humble Bundle Store, protože platíte v dolarech. To je naprosto skvělé. To je taky jeden z důvodů, proč jsem v poslední době spíš nakupoval na Greenman Gaming, než na Steamu jako takovém. Protože Steam, na Steamu můžeme my Češi platit v eurech a Slováci potažmo, že logicky, ale ti mají euro jako takové přijmuté, takže těm nic jiného nezbývá, ale Češi mají svou korunu a musí platit v eurech, což není kolikrát nejvýhodnější, protože ty ceny se v podstatě nemění. A vemte si, že třeba v Americe dají nějakou hru za $50 a ta samá hra je u nás za €50, což je pro nás naprosto nevýhodné. Mám taky pocit, že teď rozdíl je nějakých, jsem to počítal, nevím jestli přesně, ale ten rozdíl je zhruba nějakých 350 korun. Zrovna na tomhle příkladu těch 50 euro a $50. Takže pokud máte na výběr si možnost koupit hru v dolarech nebo v euro, a tedy na Steamu nebo na Greenman Gaming, tak Greenman Gaming je rozhodně volbou číslo jedna, protože načkupovat hru dráž, že? A to je přesně další výhoda Humble Storeu, kde jsou ceny v dolarech a je jedno, z jakého regionu jste. Takže Prison Architect vyšel na $15, což je naprostá paráda. A srdce, super, to jsem potřeboval, mám 180. A mám taky pocit, že bychom se mohli brzo podívat na nějakýho bose. Ale abych se vrátil k myšlence, no takže výhoda kupování ze dolary je samozřejmě evidentní. A rozhodně se podívejte na stránky Humble Store, buď to přes humblebundle.com nebo přímo Humble Bundle Store, myslím, že .com. A určitě tam bude nějaká nabídka, která vás zaujme, protože třeba co tam bylo? Chivalry, skvělá 3D středověká akce za 6 dolarů a 25 centů, myslím, že, nebo 6,49, tak nějak. Naprosto skvělá nabídka. Já jsem ji za tyhle peníze koupil, ne za tyhle peníze, za eura, 6,49 na Steamu. Ale můj počítač bohužel není natolik výkonný, abych mohl přinést nějaká další videa. Vůbec videa z této hry. No, konečně se někam dostáváme. To přepínání předmětů tady v terárii je opravdu pitomé. Buď to má klávesnice stojí za prd, což je dost dobře možný. A nebo stojí za prd terária v tomhle smyslu. Což taky není úplně od věci. Podíváme se nahoru.
No, konečně, super. Takže rozhodně sledujte Humble Bundle a Humble Weekly Say a Humble Bundle Store, no je toho prostě spousta, mají tři věci na stránkách teďka. A ten Humble Store se aktuálně obměňuje každý den, každý 24 hodin. A vždycky nová nabídka je za fakt hodně velké slevy. Ty ceny jsou tak o 50-75% nižší než běžně a navíc v dolarech, takže další v podstatě sleva pro náš region. A i po uplynutí té doby těch 24 hodin, no tady už nic není, tamhle jsou drahoka. I po uplynutí té doby těch 24 hodin máte možnost některé z her dále kupovat ve slevě. Už ne tak velké, ale stále, i kdybyste to propásli, tak nějaký ten peníz ušetříte. Tak, pojď sem. Ne. Ty bláho, tak to bylo, to mi úplně zatrnulo. Jo, to ne. Tak, potřebuji peníze a potřebuji drahokamy. Ach, ježíš, tak přepni. Já mám totiž bezdrátovou klávesnici, což jsem zjistil po pár týdnech užívání, že není zrovna nejvhodnější. Jako není to úplně nějak extrémně levná bezdrátová klávesnice. Ale že by to byl nějaký ten nejdražší model, to se taky říct nedá. Ale prostě stojí to za prd. Normální drátovou to chce. Tak koho zabijeme? Netopejra, ještě na nás spadne viking. Ježíš, tam je. Nemáme bomby? Máme bomby, že? Máme bomby. A bylo tam srdce, viděl jsem, že tam bylo srdce. Což znamená, že v některé z dalších epizod se asi dočkáme boje s některým z bosů. Takže jim tam pojďme naházet pár bomb, ať si to užijou. No, tak si to užil asi jenom jeden. Ale naštěstí mám takový pocit, že spadli někam dolů. Takže my si tady vezmeme věci. My si to tady natěžíme a myslím, že ještě je čas se vzít. Tohle z toho máme 220, to je paráda, takže to byl pěkný zásah. Se můžeme pustit v příštích epizodách do nějakých zajímavějších bojů, takže už to nebude taková nuda jako doposud. Což všem, kteří sledovali videa z Terrárie do ty bláho, zlato, to je zlata, pojď sem zlato. A, tady si budu muset něco postavit, asi abych neskákal jak idiot. Takže všem, kteří Terrárii sledovali doposud a neumřeli u toho nudou, tak vám děkuji. Teď už to snad bude o něco zajímavější. Rozhodně to bude zajímavější v momentě, až nám spadne. Ježišmarjo, nachmě. Až spadne meteorit. Přepni se, no, bude. Až spadne nějaký meteorit, to bude úplná paráda. Hele, ty. Ne. To jsem nezvládl. Tady asi umřu, baby. Ne, dobrý. Přežijeme, všechny zabijeme. Sice tady jenom spamuju levý tlačítko. Ježišmarja. Jo, to jsem sice nechtěl, ale dobře, že jsem si vzal. To bylo za 30? Co mám za 30? To je za 50. Za 30 je... Co je za 30 zdraví? Co jsem to snědl? Ha! To je divný. To je divné. Hele, můžeme si vzít tady dýňový koláč, ten nám zvedne nějaké staty. A co jsem to snědl? Rybku?
rybka dává za 3. Nebo houby zase dávají za 20, myslím, ne? Zdraví. Co jsem to sežral? Ty vole, to je další zlato. My budeme bohatý, my budeme mít zlatou zbroj. A zabijeme to v obrovský hnusný voko. Ještě si musíme ale vyrobit nějaký luk. Protože s lukem je to lepší. A budeme se muset připravit na ten souboj pořádně. Pořádně, protože co jsem sledoval různá videa a ostatních, tak vždycky si postaví nějakou takovou konstrukci někam nahoru a tam na tom stojí a zabíjej to oko, mají jakože nějaký, hele, já nemám louče, mají jakože nějaký taky jako prostor, ve kterém mohou bojovat a nejsou nějakým způsobem limitováni. Tady třeba, že boj v jeskyni by byl trošku složitější, ale když jsem, ty bláho, víc zlatá, jo. Když jsem bojoval s okem poprvé na mé druhé postavě, s kterou tak trochu testuji a hrají dopředu, abych vůbec viděl, co a jak. A tak se mi to oko jaksi objevilo přímo, když jsem takhle nějak byl v šachtě a čižil jsem, takže ten souboj byl opravdu skvělý. Zvlášť když byl úplně první můj souboj, ještě jsem o tom skoro vůbec nic nevěděl. Teď začaly lítat všechny ty malý voka z něho a já jsem panikařil, že úplně. Samozřejmě jsem málem chcípnul, naštěstí se to nestalo, naštěstí jsem ho zabil a Let, posraný let. A bylo to v pohodě, no, takže snad se dočkáme něčeho zábavného i tady. A s čím vším jsem už bojoval? No, bojoval jsem už s tím okem, bojoval jsem s armádou goblinů, kteří byli teda neuvěřitelně otravní. To bylo snad nejhorší. A co je tam? A bojoval jsem s tím obrovským červem, který ho vyvoláte s ničením 3 Shadow Orbů v podzemí Corruption. Takže s tím vším jsem bojoval. Musím říct, že teda červ byl nejjednodušší. To mi někdo radil, vlastně teď jsem si vzpomněl, to mi někdo radil v komentářích, že shiftem vyvolám louče, opravdu bych se měl podívat na to nastavení kláves. A teď jsem se na to vzpomněl. Jo, díky za tip. Pro tip, skvělý. Aspoň nebudu muset jak idiot teďka přepínat ty louče furt. Teda když si na to vzpomenu, protože už moc dlouho jsem to hrál stylem, že na pitce mám louče a přepínám furt. Přesně takhle. Takže mějte trpělivost se mnou, to asi bude chvíli trvat, než si zvyknu. A takhle, jo, super. A ach jo, ale stříbro. No, hlavně jsem zapomněl jednu podstatnou věc. A to, že jsem si nepustil stopky, abych viděl, jak dlouhý to video je. Takže nevím, jak dlouho už to hrají. A rozhodně nevím, kdy skončím. Nevadí, budeme hrát dál a pak to nějak usekneme a ono to nějak dopadne, že jo. Co jsem teďka chtěl? Kam jsem to chtěl jít? Jo, dolů, vidíte, tady je vlastně ještě další. Tady je další. Jo, a Ečkem vlastně se to. Jo, no to je paráda, to už se budu cítit jako úplný profesionál v tenáři. Jo, ještě si na to někdy vzpomenout. A co to bylo? Tak, semři. Tyhle jsou nejhorší úplně, tyhle ty.
slisky. Ty mě... To, co to tam je? Tam nic není, že? Tak jo. Co dál? O čem jsem to chtěl ještě povídat? Jo, no, o Prison Architektu jsem teda už mluvil, že jsem si koupil. A samozřejmě jsem si ho nekoupil jen tak pro srandu, že? Koupil jsem si ho, protože udělám nějaké video z něho. Rozhodně netuším kdy, takže to je ve hvězdách. Kdy se nějaké, ježiš, tady je past. Kde je ten, ta plošina? Tamhle. No, jo, jasně. Let, pitomej. Je rozhodně ve hvězdách, kdy nějaké video z Prison Architektu se objeví. Bude záležet na tom, jak moc rychle se seznámím s touhle hrou a jak moc rychle vám budu moc přinést nějaká videa, která nebudou úplně jak Terraria, kde s každým dalším videem zjišťuju, což je to vlastně všechno, se zde dá dělat. Ale možná už bych vám přinesl nějaká trochu, řekněme, erudovanější videa, nějaká vzdělanější. No, že mohlo by to být něco ve stylu tutoriálu, nechci říkat úplně, že bych vás učil, jak tu hru hrát, protože určitě vzhledem tomu, že je to poměrně už dlouho v alfa verzi, tak spousta lidí už to hrálo a spousta lidí už to umí trochu lépe. Takže nechci zase to přepínám pitkou. Nechci tvrdit, že vás budu nějakým způsobem vzdělávat v téhle hře, ale pokusím se aspoň třeba vysvětlit ty základy. Dohrál jsem už tutoriál, ten byl rozhodně zajímavý. Ten byl takový netradiční. Netradiční v tom smyslu, že vzhledem k tomu, že Prison Architect, jestli jste někdy viděli, předpokládejme, že jste neviděli, že nevíte, co je Prison Architect. Prison Architect je v podstatě takový tycoon, dalo by se říct, co se žánru týče. A vlastně spravujete své vlastní vězení. To je nic, není. Spravujete své vlastní vězení, máte k dispozici nějaké peníze, máte plochu, kde můžete stavět a postavíte si své vězení a do toho vám posílají vězně a o ty vězně se musíte starat. Ty vězně musíte nějakým způsobem samozřejmě nějaký hlídat a v podstatě vyděláváte, no jestli jste někdy hráli nějaký tycoon, jakože, já nevím, dejme tomu třeba Rollercoaster nebo Theme Hospital, to jsou ty zrovna nejstarší úplně, co tady jmenuju. A pokud nejste nějaký ročník jako já, tak zřejmě vám tyto hry asi moc neříkají, ale Rollercoaster Tycoon, Theme Hospital, co dál, no všechny možné, já nevím, Restaurant, Empire, co bylo dál, Airport Tycoon, no je toho spousta, většina her, teda hry, které měly v názvu Tycoon, stály upřímně řečeno za prd. Většina z nich teda, ne všechny. Abych nekřivdil všem, ale ups, to jsem se netrefil, bomby jsou poměrně neefektivní v tomhle smyslu. Chce to ty s gelem,
ty jsou lepší. A, takže Prison Architect je taková správa věznice. Je to nezávislá hra, která byla financovaná na Kickstarteru a vyšla před nějakou dobou na Steamu v jejich sekci Early Access, tedy předběžný přístup. A jo, je to poměrně oblíbená hra. A já jsem se už na ní dlouho chystal. Těch z těch her, které jsou v Early Access, mám v hledáčku trochu víc. Mezi nimi třeba Kerbal Space Program a co dál tam je. Ještě tam je, myslím, že něco. A teď si samozřejmě nespomenu na to, co to je. Což nevadí. Ale jo, těch her tam je víc prostě. No. Bohužel teda jsou některé za zbytečně vysoké ceny. Jo, noh mě bejt. No. To je nesmysl tohle z toho. Cípni. Tak. A kde jsem to byl? Jo, Kerbal Space Program a nesmyslně vysoké ceny. Jo, takže to je Steam Early Access, který přináší v podstatě alfa verze nebo beta verze her. Ty hry samozřejmě ještě nejsou dokončené a mají své chybky, ale většinou mají nějaký potenciál, díky kterému se rozhodně vyplatí se na ně podívat. A mezi ně právě patří i Prison Architect a i zmiňovaný Kerbal Space Program. Teď já se furt marně snažím vzpomenout, co je to za tu další hru, kterou tam mám vyhlídnutou. Je jedno. Ale tak co dál? Máme, jak jsme na tom, poměrně prázdno, i když máme zlato, super. Já ještě jsem, ale já potřebuji najít, víte, co potřebuji najít? Jsem se lekl, že někdo u mě potřebuje najít takovou tu místnost, nějakou opuštěnou s truhlou, protože truhlu jsem žádnou ještě nenašel. A tam se většinou nacházejí, jo, tady tohle jsem našel, no něco takového. Tam se většinou nacházejí nějaké zajímavé věci, totiž hodně zajímavé věci. A to já potřebuju. To já potřebuju. Tak, pokusíme se nějak, co je tohle to? Aha, jo, to je pavučina, ale padla na louč, takže to vypadá tak trošku zajímavě. Tady už nic není, prostě zase jsem to tady celý vytěžil. A nevím, kam se vydám, asi půjdu úplně někam jinam, půjdu možná sem, nebo sem asi půjdu, nakonec, to je jedno. Ale i když jsem... Spadl. Já jsem to už chtěl ukončit, ještě jsem řekl, že si ho zabiju. A teď, jestli chcípnu, tak asi zase dlouho nezahraju ty ráry. Dobrý. A takže já nevím, no, nevím, jak dlouho už to jede, tohle video, ale asi to zřejmě už ukončím. A pak to nějak střihnu. Ale tady jsem nechal nějaký stříbro. Pak to střihnu a rozdělím to na dvě videa nejspíš. Z vás nechci vás trápit nějakým příliš dlouhým videem. Já ty extra dlouhý, jak se tam dostanu? Horem. Já ty extra dlouhý videa nějak moc nemusím, většinou je nedokoukám. Je to lepší, když to je nějaký kratší kousky, teda aspoň. Já to mám rád. Po malých dávkách.
Malé dávky, ale hodně chodů. Tak. Nahoře něco je. Zase dělám asi... tak. No, jedno. Nevadí, pro tuhle... chci říct epizodu, ale oni to budou asi dvě epizody. Já možná, já doufám, já nevím. Pro tyhle epizody to bude vše. A já vám děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali moje video. Díky, že jste poslouchali moje kecání o ničem. A těším se na příště. Tak čau.